Dobré ráno, krásně jsme se vyspali, je pátek ráno. Už máme po snídaní, holky se ladí a pojedeme se podívat tady do Murské Soboty na nějaký obchody. Musíme dokoupit nějaké jídlo, aby jsme měli, a holky se podívají na nějaké oblečení. Zatím tady se zhoupneme na houpačce. Je venku krásně, ale je chladno. Je tady nějaký minus dva stupně. Já mám krásný výhled přímo na hotel, kde jsou vlastně ty termály. Jak se vyspinkala? Skvěle. Stávala jsem i dřív, půl černé. Teď stávala první. Je krásně, ale strašná zima, minus aspoň 3 stupně. Byli jsme vyhodit odpadky, tady hledali popelnice a děvčátka už by se měly vybatolit. Se ještě zkrášlují. Tady máme houpačku na balkoně a auto přímo před vchodem. Takže pojedeme něco málo nakoupit a pak zase hurá, hurá do vody. Tak přijeli jsme do Murské Soboty, jdeme vybrat něco na jídlo, aby jsme měli potom na odpoledne. A Lucka stále na telefonu, mamka vyladěná, stále usmívala. A jdeme se pát do špádu. Tyjo, to je pěkná barva, že? Tak nakupujeme ještě tady nějaký jídlo, aby jsme měli na oběd. Teplýho pultu, řízečky a americký brambory si dáme dneska. Čiže umíme perfektně slovinsky, domluvíme se. Tak co jsi vybrala dobrýho? Máme multivitaminový džus. A tady máme náš nákup samých blbostí. Takže si vybral něco. Jak samých blbostivý džus? Tyčinky, pretzlíky, čokoládičky. Máme i pretzlíky. Takže já myslím, že máme nakoupený všechno. Rambulky v tubě. Ještě máme ty placky čupavý. Jaký placky? Tak jdeme do pečiva a pojedeme. Chci se koupat. No taky se chci koupat. Tady máme challenge a nakupujeme na samouslužné pokladně ve slovinštině. Já rozumím, ale vždycky říká tu cenu. Ona nám hlásí. Máme tolik balíčků. Jo, ale prostě orientujeme se všude, tak je to dobrý. Máme nakoupeno. Za 20 centů taška a jako to je prostě stejná cena jako u nás. A měl to dobře vymyšlený. A jedeme se koupat. Tak jsme se občerstvili na pokoji a vyrážíme na koupačku. V dupánkách, to je teplo dneska. Je to jako až na nohy, až takhle jenom lítka je zima, ale jinak je perfektní. Ale ve skutečnosti je takových 5 stupňů asi. A teplo. Ale je krásně, ne? Jo. Dobrý den. Tam jsou nějací lidi. Nastupujte dále do vozu. Dorazili na bazény, tady o něco víc lidí jako včera, ale to nám nevadí. Holky tady nahývají ve výřivce. Celkově tady vládne pohoda. A mamka má nový plavky. Nový outfit.
teda holkama. Jak se ti tady líbí? Pěkně. Teplo. Člověk vyjde z vody, tak je takový úplně, nemůže chodit. Tak je rozvolněný. Příjemný relax. Počinek zasloužíme, ne? Dneska už žádný nákupy nejedem. My jsme se po cestě stavovali v jednom hadrárně v New Yorku nebo někde a šílený. Tam je moc vysílující. No, s dětičkama je to náročné. Tak, to hodíme na dítě. Ne? Tak. Čau, čau. Asi jdem pro brýle. Jo, že se podá pěkně, lidí na skvěle. Jo, dneska je tady víc lidí. Tak on je dneska pátek. Na sluníčko. Jdeme na sluníčku za ostatníma. Jsme nejmladší. Čau. Nosit brýle sluší. Že? Jo, takový. Moje plavecký starý brýle. Celá rodinka. A tam ten bazén se sedl teďka dívat. No. Tak se z něho kouří, takže ta voda je teplá. Nevím, jestli tam chci jít. Ale je to strašně černý a špinavý. Jdeme se podívat tady dál, co se někam dá dostat. Já jsem tady na O, škoda, tady je vchod na venkovní bazén a tam se nedostaneme. Opravdu. Opravdu, neděláme jako prank. Prank. Takže... Takže ten bazén je špinavý, no, tam je nějaký problém tady s vodou. Tak to obejdeme. Ale tady no entry, no nemáš chodit. No, nemáš nikdy takový. Stav only, teď si nedonesmíš, nebo si jen pro zaměstnanče. My se zapisaní. To nesmíme? Ne. Už se podívat. Už jsem podíváme. Rozapisaný, že nastoupil. No, stupadě. Tady jsme. Kamerový systém, máš dotáček bez jich náhledy. No, ale tady je wellness. Jdeme. Takovou, když nebudeme porušovat pravidla, tak nic neuvidíme. Tak to obejdeme kudu přes slenu. To neobejdeme. To by se musí podobat. Tady máme vchod k tomu venkovnímu bazénu. Přežku tu tady panáče. Tady je saunový svět. Za ten se platí samozřejmě zvlášť, to je nějakých 15 euro nebo 14 euro vstup. Takže ven jsme se nedostali, takže to je škoda, to nemůžeme otočit, ale tam je problém s těma bazénama, je problém s tou vodou. Takže nedá se nic dělat, nepouštějí, tam Patřík se bojí, když jsme se ho ptali, je to všechno pod kamerama, že by z toho měl problém, že by nás tam pustil, aby jsme se na to mohli podívat. No nic, jdeme se zase koupat. Vykoupaní. Tak se jdeme tady podívat po okolí, když je takový krásný den. A tady hned za naším barákem máme dvě fotbalové hřiště. Zavlažujou usilovně trávníček. To bylo asi nějací mistři ve fotbale. Takže projdeme se jak včera. Ke kostelu a do obchodu a možná ještě kousek dál. Podíváme se, co tady je, jestli to nějaká akce třeba v městě nebude. A celkově je tady docela lidu prázdno. A tady je takový cyklista, co šlape věčně na kole. A když jsme tady byli minule, tak šlapal. Bylo dávno. Šlape furt.
Takže půjdeme se podívat tady kousek dál dozadu. Je tady hotel Therm 3000, ne? Ano, tady je hotel Therm 3000, hotel Lavada a hotel ten třetí Aida. Jo, Aida, jo. Tady jsou tři hotely vedle sebe, propojený do jednoho, jednou chodbou a všechno napojený na akvapark Thermal. Takový obrovský komplex. Takže byli jsme v obchodě, nakupovali jsme ještě, ale samozřejmě došla baterka. Takže náš krátký výlet po tímhle malinkatým městě Moravských Toplic byl opravdu krátký a nebyl natočený, protože baterka prostě klekla. Takže jsme vyměnili baterku, občerstvili jsme se a jdeme se zase koupat. Nějakých půl šesté večer, jdeme se nahřát. Tady nějak plnou tady. A zaplnilo se parkoviště. To je zajímavé. Protože je pátek, takže všichni přijeli na víkend. Mhm. To je úplně narváno. Víme, kolik bylo lidí v bazénu. Že vlastně třeba ty apartmány se obsazují takhle na víkend a přijeli ve čtvrtek. Krásně, krásný západ slunce. Pár lidí v bazéně. Máme tady své výstečka, tak tam máme věci a kupky dupky do vody. Pohoda, relax, dvě výřivce, jak se dělají lidi. Je tady perfektní, nikdo tady není. A konečně výřivka svítí modře. Pár lidí. Takže termály nejsou jenom výsada Maďarska, ale samozřejmě i Slovinska. To je ta oblast Moravských Teplic, Slunské Soboty, Radenice. Když se stmívá, tak je to takový krásný všechno na sluce. Akorát je tentokrát problém s termální vodou, která by měla být v určitých bazénech úplně černá. A venkovní 50-metrový bazén je od té vody černé, takže tam je nějaký problém. A ty černé bazény jsou, jeden je vypuštěný a jeden v zóně 18+ je to, co má být černý normální. No, takže tady nějaký problém je, ale věřím tomu, že to brzy srovnají. Ne během teda našeho pobytu, ale to nám zas tak moc nevadí. Už se pomalu setmělo, je to kolem 8 hodiny. Požíváme na plný pecky. A jdeme do venkovního bazénu. Užíváme to. Dneska je pátek, dneska je těch lidí samozřejmě víc, ale když to srovnáme třeba s Maďarskem, tak tady se to nedá absolutně srovnat. Úplně pár lidí, tady jsou v podstatě jenom hotelový hosti. Takhle krásně všechno nasvícený. Yes, to jsou děvčata, jak se vám tady líbí? Perfekt. Jdeme. Mamka jde. Mamka se nám blíží tady zde. Takže super, super, super. Někdy je potřeba udělat takovýhle dvoudenní relax mimo republiku. Takový naše malý Chorvatsko, že? Jo. Je dobrý, že má Ilonka ještě spoustu energie. Mazliku. Tady jsme stavili předtím a mávali jsme na lidi v tomhle průchodním mostě. A tady takhle krásně nevidět mlha. Krásně výhled právě. Mlha se hlásí. To je ještě větší mlha. To je to výhled. Mám nechodu. To je výhled. To je výhled.
Už je zima. A nadechneme se čerstvého vzduchu. O, zima. A dobrá zima teda. Ale dobrý čerstvý vzduch. Máme sobotu ráno a končíme vlastně náš pobyt tady v hotelu Vivat. Bylo to perfektně, to nové jídlo. A zase si to rádi někdy zopakujeme a teďka prčíme, kdo mluví. Takže zase někdy příště, mějte se všichni fajn. Mějte se, čau. Ahoj.